Chtěli bychom vás pozvat na prosincovou tančinu s mým prosit, která bude tentokrát opravdu výjimečná. Jako vždy, budeme tančit standardní latinsko-americké a ostatní tance, jako vals, tango, valčík, slow fox a quickstep, sambu, chachu, rumbu a jive, salsu, bachatu, kizombu, zouk, argentinské tango a swing. Těšit se můžete na speciální program. Během večera proběhne krátká taneční soutěž Jack and Jill, která je určená pro každého. Půjde v ní především o zábavu a show, nikoli o profesionální taneční výkony, takže se do ní může přihlásit opravdu každý. A protože se blíží Vánoce, budeme hrát i vánoční melodie. Každý z vás, kdo bude chtít, přineste nějaký malý vánoční dárek, kdo jiný přinese, si také zároveň jiný odnese. Zároveň vyhlašujeme tuto tančinu jako benefiční. Vstup na tančinu bude jako vždy dobrovolný a z vybraného vstupného koupíme dárky pro děti, které budou trávit Vánoce v nemocnici u svatého Jiří na Doubravce. A co na sebe? Oblečte se neformálně a tak, aby se vám tančilo pohodlně. Budeme rádi, pokud zvolíte barvy vánoční, zelenou, červenou, zlatou nebo bílou. Vemte své přátelé a přijďte si s námi zatančit nebo jen tak posedit do papírenské kavárny. Těšíme se na vás v pátek 11. prosince od 20.00.